Ve středu 4. března, ještě před opatřeními proti koronaviru, se v Sokolově na zimním stadionu odehrálo poslední utkání hokejové sezóny. Proti místnímu HC Baník Sokolov přijeli poměřit síly trhači Kadaň. Po druhé třetině ale došlo k charitativní části večera. Na protivníka z kategorie nejtěžších totiž narazil jeden z týmu, 9letý hráč ze 4. třídy Stanislav Franc. Ten v současné době bojuje s drakem, leukémií. Hokej je týmový sport, a tak Standa a jeho rodina v tomto zápase nezůstali sami. Utkání pro statečného bojovníka vyneslo 65 525 korun. Vyzvednout šek přišla rodina, mladý hokejista sledoval utkání a předání přes tatínku v mobil. Je unavenější, má teploty bohužel, takže máme odloženou i léčbu. Ale myslím si, že to prožíval hezky, že jo, že vlastně čekal, ani nešel spát, čekal, až mu tatínek zavolá, až to všechno uvidí. Ale jako musím říct, že to zvládá statečně tu léčbu, že je silnější než my dva dohromady, že fakt nás drží nad vodou. Nebýt jeho, tak takhle silný nejsme. On to všechno zavinil, tu naši sílu, on nám ukázal, co všechno máme. Už jednou dokázal Stáňa draka porazit a je odhodlán zvítězit i po druhé. K tomu je potřeba nejen osobní statečnost, ale také podmínky pro vítězství. Tak vlastně celou tuto akci krásnou, důstojnou, ale dojemnou, vlastně spustila třídní učitelka Stáníka, která vlastně prostřednictvím paní ředitelky první základní školy oslovila mě s příběhem Stáníka. Já jsem okamžitě kontaktovala Baník Sokolov, no a pak už to šlo všechno vlastně krásnou lidskou nějakou soudružností vlastně až do tohoto výsledku. Takže pro mě jednak obrovské dojetí, radost toho, že když opravdu jde o něco takhle důležitého, tak se dokážeme spojit a dokážeme pomáhat. A no, nejtěžší pro mě bylo to, když jsem mluvila se Stáníkem, protože celý tento akt sledoval s námi z nemocničního pokoje. S podporou Stáně nezůstávají pozadu ani hráči A týmu či členové realizačního týmu. Například útočník Michal Čejka, jenž Standu také trénoval, veřejně vyzývá k podpoře mladého hokejisty. Zároveň je hokejka Michaela Čejky vyzdobena motem na podporu Stáni. Pozadu nezůstává ani Roman Kašpar, kustod A týmu, který Standu také trénoval. On ho trénoval Roman Kašpar, který nám dělá kustoda, takže na jeho iniciativu jsme to prostě nějak tady narychlo a ve spolupráci s paní starostkou, tak jsme prostě to udělali. No, není to jako, je to hrozná životní věc, já vůbec jako nevím, co k tomu mám říct, protože to je hrozný. To si asi člověk, dokud nezažije, tak si to jako nedokáže asi sám představit, co se v té rodině jako musí odehrávat. Já tomu věřím, protože já jsem si tím taky prošel v rodině, tady tou etapou, takže vím, o čem to je a jsem rád, že jim to pomůže a že jako klub trošku se zviditelníme, když ta sezona se nám moc nepovedla, ale furt je to sport, tak uvidíme, co bude dál. A jaká byla atmosféra během předávání?
Byla úžasná, hlavně jsem se modlila, abych nespadla teda, ale bylo to úžasný, bylo to strašně dojemný, to prostě jak začali skandovat jeho jméno, to bylo úplně nejvíc, to. To je prostě neskutečný, na to není slov. Pro rodinu je finanční pomoc velmi důležitá. Neskutečná pomoc, prostě to je pro Stáňka strašně hodně, ať už prostě dezinfekce nebo věci, které prostě se můžou lehko omejt, tyhle ty věci prostě nejsou levný, které se prostě musí omývat a prostě vím, že mu to prostě dá kus toho zdraví. Že mu to dá hodně. Zřízen byl také transparentní účet u Komerční banky 123-1362670217-0100, kam mohou lidé přispívat především na přestavbu bytu, kde musí být vytvořeno sterilní prostředí. Stáňa absolvuje transplantaci kostní dřeně, kterou získá od své sestry Karolínky.